Od poloviny října byly nainstalovány nové dopravní značky, díky kterým dochází k zjednosměrnění a dopravním úpravám v ulicích Jana a Josefa Kovářů, Družstevní, Heranova, Kocká, Korábova, Blažkova, Příčná, Stavebníku a Polská. Jak už avizovala policie na začátku letošního roku, dochází tak k parkování vozidel v dotčených ulicích podle zákona o silničním provozu a současně se zpřehlední průjezdnost úzkými ulicemi. Zároveň se tato dopravní změna, která měla řadu odpůrců, má postupně vyhodnocovat. Řidiči v tomto místě si tedy dávejte pozor a respektujte nové dopravní značení.